Vítám vás u dalšího dílu našeho seriálu Dress Code s Marie Claire a tentokrát se podíváme na pro někoho poněkud zmatečný dress code cocktail chic. Připravila jsem si pro vás tři různé varianty právě na toto téma. Pokud máte na pozvánce cocktail chic, můžete se v podstatě radovat, protože tento dress code vám dává největší volnost ve výběru outfitu. Můžete si pohrát jak s barvami, vzory, tak se nemusíte bát i cpitivých materiálů. Cocktail chic akce se většinou dějí v odpoledních až podvečerních hodinách, může se jednat o různé party, otvíračky restaurací a podobně, ale je to také vhodný dress code třeba na svatbu. Co se týče délky sukní a šatů, úplně bych se vyhla mini délce. Co se týče kabelek, rozhodně doma nechte svoje velké denní tašky a sáhněte po menších psaníčkách. Co se týče obuvi, sáhněte po botách na podpatku, a to jak lodiček nebo otevřených sandálků. Oblíbené tenisky tentokrát nechte doma. S ohledem na to, že se ale stále chystáte na slavnostní příležitost, nepodceňte ani účes, ani make-up. První outfit, který jsem si zvolila, jsou tyto kratší šaty, které jsou právě vhodné na koktejlové party. Zvolila jsem si k nim jemnější otevřené sandálky, které opticky prodlouží postavu. Tělové punčocháče ale do otevřených bot nikdy nenoste. Pokud mají vámi zvolené šaty trošku kratší délku, zkuste je vykompenzovat právě delšími rukávy. Jak jsem říkala v úvodu, ke cocktail chic dress code vždycky patří malá kabelka. Připravila jsem si pro vás tři varianty outfitů. Prvním outfitem jsou šaty na koktejlovou party, druhou variantou bude oblečení na svatbu a třetí možnost je pro ty, které nemají rády šaty. A teď se jdeme podívat na ten svatební outfit. Druhou variantou, vzhledem k tomu, že se nám blíží období letních svadeb, tak je právě oblečení na tuto příležitost. Co se týče této události, rozhodně se jedná o slavnostní příležitost, takže výběr oblečení a dress code rozhodně nepodceňujte. Při výběru oblečení zohledněte i místo konání svatby, a samozřejmě i výběr obuvi, protože pokud se svatba bude dít někde na louce, pravděpodobně nevyrazíte v podpatcích. Častokrát také svatebčané mají své přání na oblečení a na barvu oblečení, takže to rozhodně respektujte a udělejte jim radost správným výběrem. Počítejte s tím, že večer se i v létě může ochladit, takže si sebou vemte něco, co se vám bude hodit k outfitu a zároveň vám v tom nebude večer zima. V případě, pokud se nejedná o formální svatbu, můžete zvolit třeba koženou bundu, jako je tato, kterou si můžete jak oblíct na sebe, tak i třeba jenom přehodit přes ramena. Tak jak jsem zmiňovala v úvodu, k podobnému dress code patří vždycky malé kabelky. Každý outfit nezapomeňte doplnit správnou vůní. A těsně před odchodem nezbytné selfiečko. A je tu poslední varianta pro ty, které nemají rády šaty. Při výběru overallu si dávejte pozor na střih tak, aby lichotil vašemu typu postavy. Overall vždycky doplňte botami na vysokých podpatcích. Můžete zvolit taky variantu dámského smokingu. Overall, který mám na sobě, jsem doplnila výraznou kabelkou, ke které potom už naladím boty. Pokud má overall nebo jakýkoliv top komplikovanější vršek, komplikovanější dekolt, určitě zvolte vyčesané vlasy, které vám i opticky prodlouží postavu. Celý look jsem doplnila výraznou rtěnkou a třpitivou řasenkou. Do kabelky si zbalím všechny potřebné nezbytnosti. Teď už od dress code cocktail chic víte úplně všecko. Já vyrážím na party a těším se na vás v příští epizodě.